Čau, sleduješ další díl u Kaškáru. Ještě než začneme, tak bych chtěl poděkovat polygonu S-Drive, který najdete v Hradci Králové v areálu letiště, že nám umožnil tady natáčet. Vy sem klidně můžete přijet taky. Můžete si dát třeba školu smyku, anebo si nechat odečíst nějaký body. Kde to najdete, tak to najdete v popisku videa. A my jdem na to. Užijte si dnešní díl. A naším dnešním hostem je Ondra Žatkuliak. Čau. Čau. Hudební producent, skladatel, mistr mástru, mistr mixu, mistr všeho, vlastně co se týká hudby. No, tak děkuji za takový vřelý uvítání. No, tak já myslím, že k tobě chodí skoro všichni, ne? Tak děláme to nějakou dobu už a chodí tam dost lidí, takže toto jsem rád. To 100% proberem, ale ty si nám přivez taky dvě krásné auta, protože jsi milovník aut, takže já bych je představil na začátek. Tak ty nebo já? Ty. Tak hele, tak tohle je Mercedes-Benz SL500, je tam 4,7 litr biturbo. A to je zatím tvůj poslední přírůstek do garáže, ne? To je moje poslední auto, přesně tak. A vlastně i nejnovější, co se týče jako celkově roku výroby. Hmm. A je to daily car, jezdíš s tím každý den? Jezdím. Jo. Jaký to je na mokru? Je to dobrý, hele, jako ono takhle, ta technologie udělá tak velký skok ve všem, i v té bezpečnosti, i samozřejmě v jiných oblastech, ale ta bezpečnost třeba, jako já jsem měl vždycky německý nebo britský auto, takže jsem zvyklý na zadohrabky. A musím říct, že tady to se chová, vlastně oni všechny se chovají skvěle, když víš, jak to funguje, ale tady to je prostě, vlastně zachraňuje ti to život, je to strašně bezpečný. I na mokru to jezdí prostě skvěle, i když to má takovýhle výkon na zadohrabka. A tady máme teda new school, a tady old school, ano, mamut. Ano. Tak co v tom je? Já jsem čekal, že přijdeš s V12, ale není to teda. Není, je to taky 8 válec, stejně teda jako tohle. Mm-hmm. To je 5 litr atmosférický a to má tuším nějakých 320 koní. Ale je to hrozně těžký, takže není to žádný super sport, ale jako jede to super. Kamaráda Filipa a Turka, který u nás byl v pořadu asi před dvěma měsícema taky a vlastně s tím hodně spolupracujeme. On mi vždycky doporučí nebo prodá nebo... My se nějak šérujete ty káry furt, ne? My se tak nějak šérujeme, no. Jak jsme před chvilkou mluvili mimo kameru, tak vlastně moje první auto byla Bavorák BMW 740, 38 stará. To je hezký začátek. Krásně na ní vzpomínám do dneška. No a tu jsem měl po Filipovi a teď ho zase má jeho sestra, takže my si to takhle vyměňujeme a je to skvělý, že to zůstává vlastně jako na dosah ty auta. Jak dlouho máš? Kolik jsi s tím najel? No, myslím, že jsem s tím najel něco kolem 100 tisíc. Mm-hmm. A mám ho, řekl bych tak 3 roky, 3,5 roku. Mm. A to jsem s ním zažil, absolvoval jsem s ním i třeba výlet do Dolomit. Tady byl takový dobrodružnější, ale dali jsme to. Jak jsi poradil v kopcích? Poradil si tak, že jsme jeli, oni mi volali z hotelu, že když jsem byl na cestě, že jsme měli v zimě, tak volali, jako, že teda rozhodně doporučují jako sněžní řetězy, že jsme měli hotel úplně na hřebenech. Jako. No, a já jsem ideální teda, auto na toho. Ideální auto, tak já jsem samozřejmě na ty rozměry těch pneumatik řetězy na benzínce nesehnal, jo, protože tam jako jsou dost nestandardní. A no tak jsem si říkal, jak to dáme a prostě jsem 50 km do kopce bokem. Jako. Takže tohle auto, to je tank.
Já jsem řešil nějaké ty vychytávky toho auta, třeba ten soft close, ten je jako úplně... To tam je a je to funkční do dneška, jako no. Je to vlastně technologie, já nevím, 25 let stará asi, nebo ještě možná starší. A tady to furt funguje. U tady toho auta se to úplně neřeší, ale kolik tak spapá? Čověče, já nevím, já si myslím, že ať jdeš jakkoliv, tak jako pod 20 se nedostane. Máte takový speciální parkovací asistenty, který se mi líbí, mohl bys mi je ukázat teda. Hele, to je taková krásná věc. Tady jsou takový malý broučci. A když dáš zpátečku, takhle se vytrčej takhle ty bradavky. Ha! A ty vlastně, a ty vlastně vidíš potom, kde máš tu zeď, teda údajně. Já jsem, nikdy jsem tomu nepřišel úplně na klou, ale... Že takový analogový parkovací asistenty, bradavky, jo? Tak já to teda ale taky nechápu, co by mi to pomohlo teda v tom, i když Filip určitě tamhle už krutí hlavou a dělá ne. Filip to vždycky hájil, jako jo. Ty krávo. Je to dobře, no? Jako jo, no. Máš tam normálně Dčko, nebo máš nějaký sportík? No, je tady sportovní řím. Teď mi málo uškrtil pás, jo. Jo, on to přitahuje, no. Už jsem myslel, že to chceš někam poslat. Ty vole, ty zrovna mě ten pásport nechce pustit. Jo, ono to má strašně chytrý, jo, taky mě přitáh. Jo, ty už je pust, ty vole. Furt, čoče? Furt tě drží, nebo ne? Ale už ne, tak ne, teď tě pustil. Ty vole, pust mě taky. Teď tě pustilo. Já nemůžu dejchat, ty vole. Fakt je to tak, jo. Ty vole, ano, no, rozepnu. No, ono to prostě... Jo, jako to je hned při prvním lehčím driftu si mě přitáhl, ale tak ono to není špatný, jo? Není, jako. No. Přes 4 roky jsme měřili zrychlení z 0 na 50 tímhletím nejrychlejším palcem ve střední Evropě. Teďka vemu sekeru, useknu si ho, protože jsme koupili krabičku, která to změří naprosto přesně. Takže žádný výmluvy a reset tabulky, teď hned. Čáček, no. Ale máš tam 3,32. Jasně. Jo, no. Tak to je dobrý na dědečka. A na kilo to neděláte proč? Na kilo to uděláme s tebou taky, protože už máme tuhle mašinku a polygon, takže si to můžeme zkusit. Tak až budeš štít, tak na to prostě šlátnu. Tak jo. Ti řeknu čas. Hele, 2,04 tady mám. Třeba, to je docela dost. Já myslím, že to zmákneš líp, co? Takže tam to bylo na Dčko, na sport, teďka tam zkusíš dát jedničku a uvidíme, co to udělá. Myslím si, že jsme teďka trošku do kopce, ale to asi nevadí. Tak jdeš na to? Malý sklon. Tak pojď na to. 2,02. Vidíš, je to rychlejší. Je, no. Kolik si myslíš, že to dá teda z 0 na 100? Tak jestli to bylo kolem 2 vteřin, to páde tak, já nevím, 4,5. 4,5, jo. No, tak jo, tak to jdeme zkusit. Kolik jsi říkal? 4,5 jsem říkal. 4,5, 4,73 tady máš. Dobrý odhad. Ty jo, to je dobrý, pod 5 sekund. A hlavně, ale on je fakt klidňoučkej, jo, prostě. Jo, tak zrychle to až do 200 pade. No, zarazí mě to fakt jako hodně, takže... Fakt srandovní kára. Sociální pětku měl tady nějakou, měl být. Hele, měli jsme M4, no, to je M3 i M2 vlastně. No, všechno je to jako masakr. Přemýšlel jsi ještě nad něčím jiným, třeba nad nějakým bávem nebo tak? Já koukám, máme tady dva Mercedesy, jsi asi trošku milovník Mercedesů. No to právě že ne, ale oni se ke mně tak... Hrnou se ke mně. Já jsem měl právě toho bavoráka, no toho teda, to bylo moje první auto, to když mi bylo třeba 20, 23 až, tak jsem si teda koupil vlastně auto. No. Jsi kliděs nebo se dokážeš i? Vůbec, jako jsem kliděs v práci. Ale jinak... Cože, veškej, sorry, tak teď tě musím přerušit, protože já jsem u tebe byl, když jsi pracoval a ty tvý rány do toho mezerníku, co dáváš, tak ty teda rozhodně nejseš kliděc, to je něco úplně neskutečného. Nevím, na jak dlouho máš klávesnici, tak na 14 dní, podle mě. Hele, já si dělám čárky vždycky, když se mě lidi zeptají. No, jako můj hlavní dodavatel. To je reklama trošku. To vypípnem, nebo? No, takže máš čas se projet někdy? No, jezdím každý den jako půl hodiny do studia, půl hodiny ze studia minimálně. Takže to určitou jako
poptávku po té jízdě uspokojí. Hmm. A v práci jsi teda klidně se za volantem nervák, jo? Ale tak já jsem podnikatel, řemeslník, takže samozřejmě musím s lidma se jako domluvit, jo? Takže to sem. Troubíš? Jo. Jo? Nebojíš se to vůbec? Ne. Ale jinak jezdím jako poklidně. Tohle auto, na rozdíl od tohohle, má samozřejmě spoustu asistenčních systémů. Jo. Máš to rád? Nemáš to rád? To je dobrá otázka. Užíváš tempomat prostě, nebo tak? To je dobrá otázka a musím říct, že čím víc stárnu, tím méně skeptický k tomu jsem a tím jsem k tomu smířlivější, protože vlastně to pohodlí, už to pohodlí potřebuješ víc a víc a vlastně chceš si dopřát to, že tak samozřejmě automat, že nemusíš řadit, ale to je teda ve obou těch, ve všech vlastně, to jsem kde měl. Jako jo, zpříjemňuje ti to život. My už se spolu domlouváme na tady ten díl asi 2 roky a myslím si, že si za tu dobu vystřídal i docela dost aut, protože dřív tam byl, ještě jsme se bavili o Jaguaru a tak dále, tak ty jsi říkal o té sedmičce, která byla tvý první auto, jak jo, to šlo potom dál? Hele, za stolik aut jsem nevystřídal, nebo takhle, těžko říct, ono, je to trošku jiný než u jiných lidí, protože já jsem měl vždycky starý auta. Hmm. Vždycky jsem měl prostě, ne úplně oldtimery, ale prostě já řekl bych ty 90ky hodně se tam u mě objevovaly. No a první teda byla ta sedmička, na tu, já nedám dopustit vlastně skoro na žádného, to jsem měl, protože to byly vždycky prostě skvělý klasický auta. A to je vtipný, abych s tebe chtěl dostat i nějaký, na který právě vzpomínáš nerad. To se nemůžu říct. Ne. Všechny fungovaly dobře. A hlavně prostě, já k těm autům mám vždycky jako, vytvořím se k ním vztah, protože ty auta tě vlastně podržej, je to tvůj kůň takový, je to tvoje dopravní, že jo. Jseš tam dost času a prostě vždycky k tomu tak nějak přilnu, no. Takže já jsem dost konzervativní v tomhletom, měl jsem dejme tomu 5 aut jako dohromady. Tvůj job je vlastně upravování zvuku, který ti nosí hudebníci. To znamená, že předpokládám, že máš rád asi i dobrý sound v autě. Jo, je to tak. A tady je zrovna nejlepší zvuk, co jsem kdy slyšel. Je to teda Harman Kardon. Mm-hmm. Slyšel jsem jich už víc v různých autech, ale tady musím říct, že tohle je úplně špičkový. A to i když jedeš 250 po dálnici, což nedělám. Tak hypoteticky, tak prostě i když máš dole střechu, tak stejně slyšíš prostě všechno krásně. Mm. Dneska je asi nějakých 15 stupňů. No, tak nějak zhruba myslím. Jo, ty máš tady skvělou věc, což je foukání na krk teda. A slyšel jsem, že opravdu jako můžeš jít ve fakt velký zimě a že ti to furt dělá. Ale v 10 stupních jsem jel v pohodě. Fakt, jako, čím rychleji se dáš, samozřejmě tím méně to funguje. Ale když dáš kombinaci těch horkovzdušných foukarů a dáš si třeba i topení a vyhřeješ si sedačky, tak jsi fakt v takový bublině tepla. Takže to fakt jako s tou střechou dá jezdit, když sněží jako skoro. Hmm. Koukám, že je tady tlačítko vypínání trakce. Jo. Už si ho. Jo, jo, už jsem ho zkoušel, abych věděl, jak se to jako chová, jak to má těžiště a takhle, protože s tou trakcí to nezjistíš. Funguje to fakt dobře? Jako, že to neutrhneš? Ne, fakt vůbec. Jako, když to zaplí, tak na mokru, jo, trošku, ale samozřejmě hned se to srovná. No, jako... Tak oni to mají strašně vychytaný, že jo? Strašně. A baví mě jako sednout si právě z té voňavky prostě do takhle staršího auta, jak jinak voní, všechno, tak prostě celý ten feel. Jo, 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 je to tak. A tohle teda jezdí bokem jako vehementně. Asi jsem nejel ani Jaguary, ani ta sedmička. Ta sedmička byla nedotáčivá, Jaguary jsou přetáčivý, tak jde do driftu hned. A tohle je tak strašně vyvážený. Tohle jede prostě bokem úplně. Mě teda strašně baví, že to fakt z 93. Bavili jsme se o tom soft close. Tady máš 3 paměti na sedačku spolujezdce třeba i jako. To je úplně geniální. Jo, jo, a máš tady v elektrice všechno, je to zpětný zrcátko. Jo, fakt jezdí. Fakt jezdí. To je strašlivý. Takže, ne, že budeš šát celou prostě ruku nahoru jako. Kolik to auto stálo na začátku? V těch 90. letech, myslím, že nový stálo jako téměř 5 milionů korun. Což je dneska je jako 15 milionů vlastně, no, v dnešních jako hodnotách reálných, že jo. Já koukám, že pár nedohů se tady najde, že ti třeba koukám, nefunguje takáč. Jo, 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 ale to je protože tady je lepší diferenciál, který nemá kompatibilní čidla s tím tachoměrem, takže... Že jste ho měnili, jako jo? Jo, jo, to mi tam dával právě Filip a proto to jezdí tím bokem, tak skvěle. Zrovna, když zavíráš to okýnko, tak teda to mě překvapilo úplně neskutečně. Má dvojitý okna. Jo, nejtlustší vůbec jako v historii všech aut, to má dvojitý lepený okna, takže máš vlastně klid. No jasně, ale tak máš tyhle takovýhle sound, toho chceš slyšet, ne? Jako? No to můžeš samozřejmě, no. Ale to furt slyšet. Slyšíš to jako, no. Ha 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 ha!
totiž má ten bloklej, že to nepřeřadí, že to dělá, to by tam Filip dal, že to dělá, že prostě drží si tu rychlost tam zařazenou. No jasně, nepřeřadí, vejš. Jo, co je vlastně tvojí prací? Ty lidi to nahrajou někde ve studiu a přijdou za tebou. Jo, přesně. Nebo to tak. Nahrajou i u tebe třeba? Hele, já vlastně dělám to úplně v různých fázích. Někdy přijde někdo úplně beze všeho, že to vytvoříme úplně z nuly, a někdy přijde, že chce třeba jenom nahrát z hlas nebo nástroje, někdy, že chce jenom mix, master, a někdy chtějí všechno. Řekni mi, jaký je rozdíl mezi mixem a masterem? Hele, mixáž, to je jednoduchý, ta mixáž, a hodně lidí se to plete. Ten mix je vlastně to, že skládáš ty jednotlivé elementy té hudby, jakože nástroje, hlas a podobně, že skládáš do sebe, děláš poměry, děláš, je to vlastně, to je skoro všechno ten mix. Děláš tam panorama, děláš tam ekvalizaci, kompresi, veškerý úpravy prostě. A ten mastering, to je vlastně až taková třešnička na dortu. To je posledních 5-10%, který té skladbě dáš jako už výslednímu skvělému mixu. A je to vlastně, dalo by se o tom hovořit spíš jako v širším kontextu, kdy ten mastering vlastně slouží k nějakému ucelení, třeba jako více věcí, více skladeb, aby to album dostalo nějaký ksicht svůj. Takže vlastně ty skladby mezi sebou vyvažuješ vlastně až tak jako finální. Je to opravdu jenom taková jako diskrétní záležitost, ten mastering. Byl i někdo, s kým si se nepohod třeba? Hele, že by si mu odevzdal mix a řekl, já si tohle fakt ne. Ne, to není nepohod, to je úplně normální, protože to není exaktní věda, ta hudba. Je to subjektivní záležitost. A samozřejmě každý na to má jiný názor a díky tomu, že ty klienti jsou nároční, tak se vlastně učíš otvírat si hlavu, učíš se přemýšlet jinak, učíš se tu hudbu chápat z jiných pohledů a koukat na ní jinou optikou. No čeká tě ještě rada na závěr, jo. To máme vždycky, to je to, radíte, co, jo? Co se týká řízení, ty budeš radit právě jako lidem. A nebo můžeš říct třeba, co ti na lidech co dělají, nebo tak. Ale mě hrozně jako nevím, proč lidi jezdí v levém pruhu. Musím říct, že to mě trošku dráždí, to už tady určitě říkalo víc lidí. To říkám já. Dobro, hele, já ti strašně moc děkuju, že jsi dorazil. Díky. Super káry. Taky. A myslím, že když se uvidíme třeba za rok, tak už tam zase bude něco jiného. Uvidíme. Ty neplánuješ. Neplánuju, uvidíme, ale děkuju za pozvání, bylo to moc milý. Díky moc. Super, taky díky.